A máme startováno. A pojď, val! Pojď, v klidu! Bacha na metu! Pojď! Klidečku, drž si tempo! Pojď, toč to! Pojď, Oskare, deche! Hlavně dech, klidu polož! A pojď, na boh je to tam, pojď! Buď do toho! To je ono, pojď! Pojď a deche! Deche! Náběhu, takže svědčí o tom, že nějaká síla ještě je, zůstává. Že čas bude dlouhý tahy, pojď! Ten rychlejší. Dech! Pojď, zaber! Evono, pojď! Disciplína, která hodně rozhoduje. My jsme se od ní dneska hodně bavili a hodně toho napovídali, ale tady je to opravdu klíčové. Ještě jednou! Dneska. Tak přehoď, pojď! Deche! Záleží na rukavicích, záleží na fyzické zdatnosti a jak už jsem několikrát zmiňoval, i na psychice toho závodníka. Pojď, Oskare, pojď! Navrch, tak to je ono! Barely. A pojď dlouhej tah a přes! Pojď! Zalom si tu ruku! A pojď druhou, střídej to! Pojď, zaber! Rizni! Pojď! Je ono! Tak a to je to, o čem jsme se bavili. Pojď, Oskare, to dáš! Zaber! To je ono! Pojď! Máš to tam! Je ono! A vydechni si dolů, vydechni! Je ono! Pojď, Oskare, vydechni si a dolů bouchej! Pojď dolů! Ještě, pojď! Ještě jednou! A val! Pojď! Dobrý je to, utahni a pojď. Je ono, pojď, v klidečku. Tak a pojď si svým tempem. A deche, furt deche. To je ono, pojď. Pojď, máš výborný čas, pojď. Pojď, máš 2 metry. Metr, doklepni, hoď to tam, pojď, dej to tam. Pak uspravíš ještě, pojď. Pojď, rozběhni to. Dobrý je to, pojď. Pojď a motej, v klidečku. Srovnej si to tak. To je ono. Tak a pojď. To je vončo, jak doma. Paráda. Tu první srovnej. Dobrý, běž. Pojď, Oskare, hryzni, jdeš do cíla, pojď. Jdi do toho všechno.
Pojď, chytni si ju dobře. A pojď, to je ono, pojď. Pojď, pojď Oskare, pojď. Dobře jdeš. Rovně, rovně, furt rovně. Pojď, pojď. Trošku doleva. Už budeš točit. Toč to, toč to, toč to. A pojď, hryzni, jdeš do cíla, pojď. Pojď, pojď, pojď. 5 metrů. Pojď, kousíček, 2 metry. Metr. Pojď, pojď a val, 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 val. A jsme v cíli. Jirka,